mě počkat. Asi půjdu zbudit děti. Vstávej. Jo, ale ještě mi nezbudil budík, mami. Co? Ještě mi nezbudil budík. Dobře, ale už pojď do snídani. Tak jo, ale ještě nejsi, protože čekáme na ostatní. Vstávej. Jo, teď já vstávám. Ještě rozbudit ostatní děti. Kňouro, vstávej. Bojo! Ní. Kňouro. Jo. Taky. Taky knídat. Taky knídat, taky. Jo, taky. Jo, ale ještě maminka musí dojít pro ostatní. Nebo spíš... Sami, já jdu dneska poprvé do školy. Jo, boží. Tak radši se na to pořádně nejist. Jo, já vám teď dám sušenky. Aha, a proč on je na stole a my ne? Protože je housenka a housenky jsou malé. Tak to je dobrý. Dobrý. Kolotoc. Dobře, tak si běž hrát na kolotoč. Kolotoč. Au. Pinky. Ne, kolotoč. Uí. A my jedu do pokoje. No jo, tak to se podívat z balkonu. Je naše houpačka, jej. Pomoc, spadlo mi oblečení. Musím si to uklidit rychle. Ježišmarja, zase! Když tak předem se omlouvám, že tady začínají písničky. To video mělo být s písničkami. Jenže já jsem z toho udělala to, že se tady aj mluví, takže písničky to budu hrát, jo? A mami. Běžte jíte. Jo, ale pojď mi tašku, prosím, já musím do školy, já nemám tašku. Ty jsi ji nekoupila? Tak sami ti půjčí, ale zítra si ji koupíš. Jo, sami půjčíš mi, jasně. Tady ji máš. Díky, já se do toho dám věci. Dobrý. Už tam mám i věci, ahoj. Ahoj. Papa, Tesko, papa. Ahoj, kňouro. Ahoj. První školní rok v 5. třídě. Jo, taky jsem to jednou prožila. Ale já už jsem na střední a je to teda fakt hrozný. Tak jo. Kotoč! Jo, běž si točit na kolotoč. Mami, ano, já se jdu do pokoje. Ne, zase mi spadlo to oblečení. Měla bych ho asi dát na jinou stranu, protože tady mi furt padá. Já jdem tady na schody. Nevím, mi padalo. Dobrý, tak jo. Mami, já si ještě chvilku odpočinu. Dobře. Co bych já asi tam mohl dělat?
někam zajedu autem. Tata mě má přece zavíst, co mi trvá tak dlouho. Počkej, já jsem tě zapomněl zavíst, tak jo, pojď, následně já tě zavezu, jasně. Čau, zlato. Už jsem mi zavezl. Ty jsi ji vezl, teď to měla kousek. Jo, chtěla svíst. Jenom aby nepřišla do hodiny pozdě, hned první den. A neboj se. Jo. Koupejště. A my jdeme až zítra. Dneska. Prosím. No dobře. Tak dneska, ale musíš být hodný. Buď hodný andílek. Dobře, tak si vyzbalit věci, ale potom půjdeme aj pro Terry a půjdeme aj s Terry. Jo. Vodíčko. Kouřek. Ano, tak pojď, teď mi to ještě připomnělo, že musíš jít ještě na procházku. Takže já tě jdu zavést na procházku a potom půjdeme. Počkej, neuteč mi. Tata, počkej. Jdeme na procházku. Jedeme na procházku. Po procházce. A už jsme zpátky. Ty tady furt stojíš, počkej, ti to sem dám. Počkej. Ježiš, no tak hodnej. A budeš si hrát třeba na kolotoč. Jo.